Dobrý podvečer. Neztrácejte zrak, neztrácejte sluch a hlavně neztrácejte hlas, protože naši dnešní hosté vlastně díky hlasu. No, slyšíte to? Já to slyším taky, něco nám tady pípá. To dělají ty naši hosti, protože říkají, že už moc dlouho mluvím na začátku, takže bych je měl představit. Takže vypneme si mobilní telefony, milí hosté, Kristýna Zakuciová, Petr Kudhajl. Ahoj. Ahoj. Co to bylo jako v televizi nechat puštěný mobil? Já se moc omlouvám, přijeli jsme dneska narychlo. No, Petře, ty jsi tady nedávno u nás ve studiu byl ještě ano, s Fandou Pitlounem. Mm. Dneska teda máš, musím říct, hezčí parťačku. Oba jste finalisté hlasu, který nedávno proběhl na televizních obrazovkách. A teď najednou, vždycky to bývalo po těchto soutěžích, že prostě obrovský boom, bulvár a tak, a ten s tou, tamta s oním a zvířata a tak. A teď najednou po tom hlase nic. Takže co se dělo s vámi po hlasu? Začneme asi u Kristýnky, co jsme se neviděli. No, tak... Mne sa udialo mnoho vecí práve. Ja som sa presťahovala v podstate do Prahy a začala som jednak aj s Peťom robiť nejaké tie duetiky a tak ďalej. Potom bude ešte reč. A ja samotne som vlastne poskladala si tú kapelu v Prahe a momentálne robím na albume. Robím si to v podstate sama všetko, pretože na ľudí sa už v poslednej dobe nedá bohužiaľ spoľahnuť. Skrátka, sám si plyny dielam, sám sa otravujú, sám sa zase krísim. Presne tak, takže, ale tak je to najlepšie. Takže niečo sa tu hýbe, ale je potreba na to ešte nejaký čas. Ale samozrejme o chvíľku by mal vyjsť aj nejaký ten single. Uvidíme, že kto každý to uvidí, asi tak YouTube a zo pár ľudí. Ale myslím si, že mohlo by to mať celkom úspech, lebo podľa mňa je to trošku niečo iné a nové a nie je to stále tá istá otrepávačka, ktorú proste ľudia za tým idú ako kozy, hej, takže... No zase, aby to nebolo moc nový, aby sa toho nebáli. Tak až tak nie je, no zase až tak nie, no a pritom... Predsa len ja som taký milý ksichtík, takže... A víte, že som ti to chcel zrovna říct. Super, co ty, Petře? Já jsem opakem toho ksichtíku, proto jsme to... Ksichtík se? No, milej to už, jo. Jo, ne, dobře. Ne, tak snažím se, no. Ne, tak co se událo, já nějak, jako, že standardně, jelikož jsem pracoval po těch divadlech i předtím, tak jenom se mi dostalo, že víc je třeba, dejme tomu teď nabídek, samozřejmě ne nějak moc, ale ten boom se za stolik jako nestane. Myslím si, že ten boom si prožívá člověk sám v sobě, jako, že má nějakou radost, že si něco dokázal a že si něco pro sebe vybojoval. Krom divadla, tak jsme si tady s Kristýnkou jsme se prostě skamarádili na hlase, protože mi přišla jako jedna, ne že tady z normálních, ale z takových normálnějších holek, se kterýma se dá povídat, že ty z toho nedostali ten Eifer, že televize a že se zbláznili. Tak jsme si řekli, že bychom mohli dát něco dohromady. Jinak je to hezká holka, jinak je to Slovenka, jak jsme říkali, že bychom mohli udělat československý jakoby duety. No, takže máme danou dohromady teď písničku. A uděláme jako single, je to všechno, ty vyjednání už proběhl první teď, ne kšeft, ale to říká s tebou, protože já vím, jako ty mi budeš rozumět, ale proběhla už jako první práce zpívání. A takže v podstatě pořád jako plánujeme těch věcí jako dost, no. Super. Kristýnka se teďka zacpe uši. Jak se s ní pracuje? No tak Kristýnka... Já jsem to počula. Kristýnka je velký profesionál a má jako velký srdíčko a já to jako jsem, jak vždycky se takový člověk chtěl dělat, který má to srdce a který má trošku přehled o té hudbě a není to právě jako i ten zmatenec jako z těch soutěží. Já si myslím, že v tom hlase oproti tedy, dejme tomu soutěži Superstar, kde byly opravdu ty mladý 15-letý kluci a holky, tak ty to jako smetlo a jich jako pár znám a buď se z nich staly podobný typy, jako je třeba, nechci jen pomluvat, nebo ale Summer Issa, který myslím, že se ho trošku zbláznil. A tak a to trošku myslím, že jako je no, docela zbytečný slovo v tom no, případě. No, hezky. No, takže tohle v tomhle ten formát hlasu byl podle mě lepší a jakož jsme trošku už taky starší a rozumnější, tak už snad trošku víme, co chceme, tak jsme to nějak dali takhle dohromady. Dobře, já se stránce. Tam obrácený, Kristýnko, jak se dělá s Petrem? No, to je úplně jakože, ale nie je to super. Je trošku neřízená střela, že jo, takže... Nie, právě... To, že ja som mala, lebo ja nie som práve z takého toho oboru divadelného a tak ďalej. Ja si inak pekne študujem a robím si tak veci popri. A tým, že som sa spoznala s mnohými ľuďmi aj z toho hlasu, vlastne tí, čo sú v tej branži a hlavne teda, čo sa týka Prahy, tak práve aj Peťo, no áno, zo začiatku musím sa priznať, keď som ho videla v telke, ešte som ho nepoznala, som si myslela, že... Ja už to tady vyležia. To ako, no. Mňa by to říkala, potom... pro mňa by to prišla, že som sa chovala jak blbec, že som prišla, že to je super, co máš za oblek.
Ale jak to bylo takový to první, tak jsem nevěděl jak. No tak a já jsem si těž tak jako hovorila, no dobré. Ale potom, no, potom už keď jsme jakože tak v súkromí normálně sa rozprávali, tak jsem zjistila, že to je fajn člověk a mě jde hlavně o to, aby to byl najprv člověk a potom samozřejmě musí být hudobník a tak jasně, dále. Jasně, to ostatní, aby to fungovalo. Mm-hmm. Fungujete tak, že když si děláte i svoje písničky, tak jakože společně i hudba, i text, nebo jeden hudbu, druhý text? To tak v té první fázi, kterou jsme udělali, že bylo potřeba něco udělat, tak jsem napsal hudbu a Kristýnka udělala text. Takže by v podstatě to... Mně se líbí ty formáty, jako dejme tomu Nick Cave, jak naspíval duet Kylie s Kylie Minogue. A tady tyhle ty věci se mi hrozně líbí, věci, které fungují. No. Takže jako, tam je nějaká vize tohohle, ale je to velice těžký a to řekni sama, jako, že vlastně všechno, co jsme chtěli potom dál po produkci, jsme si museli jako všechno financovat sami. No. A jako je to vlastně někomu něco nabídnete a ten člověk jako by si to veme pouze v případě, že jste jako prostě, že máte obličej jako v televizi, jinak jako není jako tady nárok, no, moc. Jasně, je to prostě s těma sponzorama, se vším špatně spíš, se to hledá. Spíš ty producenti, ty pokud nemají z vás 10 000 jako za každou tu práci, tak je to pro ně jako opravdu nezajímavý. No. Takže to musí být celkem takový lítání. A propo, máte manažery nebo se tak jako sami snažíte... jak jste říkali, všechno u všeho. No teď já jsem získal jakoby manažera, ale to zase jiná stránka věci, my těch věcí děláme i Kristýnka víc jakoby vůči kapele nebo postavení kapely. Tady přímo na ten projekt manažera nemáme, zatím prostě to spíš to byl takový náš, jako sen možná si to něco takového vůbec zkusit, jako nevím, jak se na ty, ale jako zatím nemáme nikoho, ale hledáme. Když je to československé duety, jsou zpívány československy nebo jenom česky, jenom slovensky? Je to československé. Zatiaľ, co jsme urobili, tak to bylo, že Peťo prostě po česky a po slovensky. Občas jsem se já tam pripletla s češtinou, ale... No, museli to někdy to nevíde, že musí být... Ale je to podle mě takto zajímavější, lebo v poslednej době já jsem nikde teraz nepočula, že by většinou už to je většinou v angličtině všetko a tak. A já si myslím, že vrátit se naspäť k tomu, že jsme, ano, je to nějaké, bylo to aj hlas československá, tak vycházíme aj z Čech a Slovenska, tak podle mě treba to aj v rodnom jazyku urobiť. No to určitě. Je to také, ľudia tomu rozumie. Ty si říkal, že máte společnou písničku, jednu hotovou, single. Je k ní i klip, že jo, jestli se nepletu. Je to ten klip, o kterém jsme si povídali před chvilkou. Ty jsi nám totiž přinesl... Já jsem vám přinesl jakoby nahrávku, není to klip, je to koláž. Je to zatím koláž spojená s tím videoklipem, aby v podstatě něco bylo i pro právě případný producenty nebo dejme tomu tohle, ale je to prostě ve fázi, že my teď se musíme pustit do videoklipu a dělat další věci. A přitom si dělat svoje projekty, protože nějak se člověk živit musí, jako jo, takže máme spoustu nápadů, jako co udělat. No výborně, co do budoucna teda s tím? No. Kristýnka, ale ty mluvíš furt taky, to si ke slovu. Ježiš, já nechci, ale tak se na mě nekoukej. Tak do budoucna určitě bychom, jako hovorilo, urobit najprv teda nějaký videoklip, tým pádom to dať viac na svetlo sveta. A samozřejmě, no uvidíme, ako to pôjde. Musí to mať nejakú odozvu. Keď nikto o nás nezakopne a budú všetci po nás pľúvať, tak jasné, že asi povieme, vieš čo, tak čau. Pospredateľe sa napíve. Plive sa i po dobrých veciach. To je pravda, to není mierítko. Ale ja si myslím, že mohli by sme spoločne ešte niečo urobiť, teda nejaké tie duety, lebo mohlo by to byť zaujímavé. Možno aj nejaké to CDčko, čisto nejakými duetmi, čo poviem, ja nikde som zatiaľ o tom nepočula, že by niekto niečo také urobil. A na vlastnú pesť, je to síce riziko, ale to je riziko podnikania proste. Ja vám budu držať palečky, ať sa vám to podaří všechno úplne, úplne nejvíc. Webovky, možná ešte ve skratce rýchle. Ja si myslíme, že je to Kudhajl Lomeno Zakuciová, nebo jak to je, jo. Takže na Facebooku. Facebooku, to funguje nejvíc, kom, ten Facebook. Lomítko, no, jasne. Tam vás naši diváci najdou, no nebo si vás samozrejme môžou niekde naladiť v rádiu taky, že jo, určite nejakou tú písničku, no a nebo si vás samozrejme môžou pozvat třeba i do obýváku, konec konců. Šli byste zpívat do obýváku? Já s tím jo, ježiš, proč ne? Jako, tak když to dělá něco ze srdce, tak ano. To dá, chce prezentovat prostě jako kdekoliv a je za to rád, že jo, vděčný. Tak jako... Ty ale ne, to... samozřejmě, jako, že tam po nás budete házet bombony. No, podívej, kudá, jo. Kristýna. Tak vám moc děkuji. Petr Kudhaj, Kristýnka Zakuciová, no a pořád z očí do očí. Dneska zase trošku vysmátý, tak doufám, že vám ty koutky zůstanou takhle nahoře a příště jezdit včas, jasný? Jo, mějte se hezky. Děkujeme.